Krásný večer, milí posluchači. Tak je tady opět Kačka, pořád v pohybu a Miloš Korpil. My jsme tady načali téma běhání, takové ty začátky. No a samozřejmě k těm začátkům patří to, že byste měli vědět, v čem máte běhat. A zrovna okolo těch bot panuje řada mýtů. Takže Miloši, já bych se zeptala, hnedka na to, potřebujeme vůbec na to běhání boty? Máme běhat bosy nebo v botech? Tak kdybychom si vůbec nikdy neobuli boty jako v podstatě jako jedinci, jako myslím, tak bychom nepotřebovali. Mohli bychom běhat bosy. Ale protože od malička nás nutí chodit v botech, tak ty boty jsou celkem jakoby prospěšný, ale zase je opravdu mít, že musíme mít nějaký vlastně ty nejdražší boty, ty nejdražší modely. Pokud přijdete do obchodu a bude vám někdo tohleto tvrdit, tak rovnou z toho obchodu odejděte a běžte někam jinam, kde vám poradí v podstatě, že si máte vybrat takovou botu, která bude nejvíc vyhovovat vašim nohám. Protože to já říkám i lidem, když se mě ptají, jakou botu si mají koupit, jakou značku a tak. Já říkám, kašlete na značku, každá ta značka má jiný kopyto a každý máme jinou nohu, tak opravdu běžte do obchodu, kde mají největší výběr těch značek, akorát si v hlavě jako vyberte, jestli chcete botu do terénu, to znamená trailovou nebo silniční nebo závodní, a od toho typu si nechte předložit všechny boty, všechny značky ve své velikosti. Které mají a prostě zkoušet. Je to jako s podprsenkama u dam, bych tak řekla, jakože no prostě čísla jsou stejný, ale prostě každá padne úplně jinak. No jako já to neznám teda z vlastní zkušenosti, ale přeneseně to znám a myslím, že si to přesně trefila. Dobře, tak jo. Bavili jsme se tady o těch botech, už teda víme zhruba, jak si ji vybrat, a zmínil jsem tam jednu věc, jestli bota do terénu, anebo jestli bota na asfalt. Pro toho začátečníka je dobrý vyběhnout rovnou do terénu? Je lepší spíš běhat po těch pevných cestách nebo na tom asfaltu, protože přece v tom terénu ten pohyb je složitější, jsou tam větší rizika, že jo, můžete blbě šlápnout, že jo, zakopnout kámen, kořen a tak dále. A je to i daleko víc namahavý, protože tam ta noha se propadá, že jo, takže musí zase vydávat mnohem víc energie na ten pohyb dopředu. Takže rozhodně, když začíná člověk, tak by měl běhat někde na rovině a spíš na tom pevnějším podkladu. Super. A začínám běhat. No, ale dejme tomu, že už jsem takový ten hobby, který už má za sebou třeba i nějaký ten jakoby závod a fakt ho nebaví běhat po tom asfaltu. Nudí ho to a chtěl by do toho lesa. Je to pro něj dobrý? V čem je jiný běhání na asfaltu oproti terénu? Tak je to právě v té složitosti, že jak jsem říkal, jako když běžíš v tom terénu, tak pokud je to nějaký, jako se bavíme opravdu o terénu, ne o cestách, to znamená, běžíme někde lesem, po poli a podobně. Takže strmě po stráně nahoru. Takže když si tohle to člověk představí, tak jako okamžitě se mu vlastně vybaví ty problémy, které tam budou, bude se to klouzat, že bude se bořit různě a podobně, bude tam, nebude stabilní ten pohyb dopředu. Takže všechno tohleto asi tam promítne a najednou si uvědomí, že jako ty svaly, které používal při běhu na silnici, tak tady jich používá tak asi 10x tolik. Mnohem víc. Používáte jiné svaly a taky bych doporučovala, připojistěte se. Takže to byl Miloš Korpil, pořád v pohybu a na M-rádiu. Těšte se na další vstup a teď si dáme další písničku.